Takže jo, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude takový speciální video, je to unboxing vlastně na moji novou myš, kterou si za chvilinku ukážeme a koupil jsem si k tomu i novou podložku. Tady je daleko větší než tu, co mám teďka a tam ta prostě, nevím, už je ošoupaná taková špinavá a prostě chtělo to novou, takže jsem si koupil velkou podložku a jo, jdeme si to otevřít. Jinak omlouvám se, jsem v županu, protože už je docela pozdě večer a mně tady ty balíčky přišly jakože odpoledne, ale přebíral je prostě někdo jiný a já jsem na to zapomněl, takže jsem to objevil až teďka. Já jsem u nějaký jiný už. OK. Tohle by mohlo jít trošku líp. A tady to máme. Nejlepší myš na světě. Je to limitovaná edice Glorious Model O-. A jo, řekl jsem si, že prostě víš jak. Moje Logitech G Pro už je docela vyklikaná, zlobí mě tam kolečko. Takže si koupím prostě novou myš a s Model O jsem měl dobrou zkušenost až na ten kabel, který ovšem je u těchto nových verzí opravený. Tak jsem si řekl, že vlastně je to levná myš a docela dobrá, dobře se s ní hraje, vysoký CPS bez jakýhokoliv problému, že jo, takže proč ne? No, tak jsem si koupil tohle a říkám, tak když už točím to video, tak proč nekoupit nějakou troll, že jo, je to jenom barva, takže. Navíc původně jsem chtěl kupovat tohle. Takže jo, takže jdeme si to otevřít, no. Tak, počkej, je to i na bocích, no jasně, že? Tak. Tady máme. Matná růžová myška. Ten kabel je vidět, že ten kabel je novej. Ten předtím byl takový hodně volný a snadno se lámal. No, tohle by teda mělo být lepší. Takže jo, je trošku menší než normální Model O, ale já jsem teďka zvyklý na tu G Pro, která je ještě menší než tohle, si myslím, takže to nebude vůbec žádný problém. No a já si teda jdu ještě otevřít tu podložku. To bude trochu náročnější na otevření, takže já to otevřu a pozvu se. Takže jo, povedlo se mi to teda asi po 5 minutách rozbalit. A je to tahle podložka, Corsair MM500. Mělo by to být nějak 120 na 60 cm, nebo tak nějak, plus minus, takže je to o hodně větší než tu, co jsem měl předtím. A jo, já vám teda přepnu potom, až to na nějak jako, až tu podložku prostě vyměním, až zapojím myš a takhle a přesuneme se na gameplay. Padni. Pop
Lol, tak pojď, Šimone. Pop, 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 pop